Takže zdravím, já vás vítám u dalšího videa, dneska to bude 9. pár na Ghost of Tsushima. Tak nakonec jsme skončili tady, pokud jste viděli předešší pár, budu se rád, když se kouknete, já vstupuje přesně nepamatuju, ale myslím, že jsme zachránili, myslím, že toho Lorda Shimuru, našeho, jo, vidíte, tady už tady hezký je připraven a už tady něco se pisuje, takže už jsme ho zachránili a vlastně teď máme jít za úkol, myslím, že se připraví k boji nebo něco. Prostě pokud se viděl příliš a se na to kouknete, abych nemusel zbytečně vysvětlovat. Promluv si se svými spojenci a připrav si koně ve stájích, OK. Hele, vylepšíme si šípy, protože to asi by se nám hodilo, aby byly jakoby asi silní. Ne, to je kapacita. O, ta kapacita by se nám hodila, to přece jako... Jo. Výbušný šíp, OK. Tak, víc kůže nemáme, takže bohužel víc možností tam nebylo. Sakai. OK. Hele, jdem ke koním a jdem se připravit ten boj prostě, jo. Nebudu tady obkecat, už tady natáčím 2 minuty a přitom jsem ještě nic neudělal, jo. Takže, ale důvodně se ještě koukneme, tady vidím něco, oh. To nemůžu asi zabít, co? Ne, nebudu to dělat. No, prostě jdeme na ty koně, pojď. お主が城の奪還に手を貸せば本土へ渡してくださるそうだ。そんなの知ったこっちゃないよ。皆の命がかかっておるのだ。お主が武勲を立てれば道は開ける。良いな。さあ、酒井、行くぞ。 Tak já za to nemůžu prostě, no, tak ještě nám musíš pomoct. Nasleduj koně. Otevřete to. Ach jo. Tak jdeme. Jsem rád, že se ti nic nestalo. やつは言葉を学び、おじうえを生かした。その狙いは本土を攻める折の助力を壊れた。帯は富と権力に女だ。まさか鎌倉を裏切れと。あの侮辱だけでも生かしておけん。時にユナとはどのような女子だ。勇気と忠誠を備え、腕も立ちます。なりわいは野党だと聞いた。 ポチョバメ、ポ、ニセリビ。厳しい身なれど、義を知る女です。安々と心を許すなよ。龍蔵のことを忘れたか。厳しい戦になろう。味方が頼むに足るかを知らねば。私が支えします。ユナも。かつてこの島は混乱を極めた。そこに秩序をもたらしたのは他でもない我ら武士だ。民に見せねばならぬ。 我らが島のために戦えることをな。お前は一度故郷に戻り、殿下の鎧を受け継いではどうだ。私には直将相かと。亡き父も喜ぶぞ。OK。To já jsem ani nevěděl, co jsem měl pomalu odpovídat, jelikož jak je to v japonštině, tak tomu vůbec nerozumím, jo, a číst titulky nestíhám, jo. To je prostě těžký hrát a zároveň číst titulky. Ale mě se ta japonština líbí tady a je to prostě takový, že to přidá ten efekt toho, že... Prostě to patří k tomu, že jo. この匂い、燃える木と、ぬくろ。イズハラの村も、ここまでではなかった。わしに逃げられたハライセということか。心畑を守らねば、来たる冬は乗り越えられぬ。どうにかせねば。 Jdeme. Boha se čípama, protože já mám výbušný. Oh, to se hodil do jeho.
Ten vybušný šíp je dobrá věc. On má jo. Kam teď? Tebe dál. Tady budou další. A ten výbušnej šíp, já jsem rád, že je mohl. Jo, mám. Kami mo yorokobimasu. Shima juu no kagaribi dai o subete torimodosu. Takhle na koni budu točit. Oh, dobře jsem dostal. A poté. Hoho, dobře. Ale kůže zdravců. To by bylo. Kde jsou ještě další? Tady hází něco. Ne, přímo na mě, do prčic. Mně přijde, že jsem jediný, co něco dělá. Ne, to nebudu házet. Na jednoho typka se to nevyplatí. To je nějaký ohňostroj. Tak jo, co se tady děje? Ale tady asi ne, co? A tady nikdo není, ale... Tady je maximálně tak zásoby. Ale mu... Aha, to jo. Jo, tady už mu ukazuje, jasný. Aha. Byl dobrý vzduchní útok. Co to je? Postoj kamenu či... Jo. Aha, ale tak já to vím, to mi nemusíš říkat. To nic nevidím. Aha. Jo, jsem zabil velitele. Takže už jenom jedno velitele a máme postoj toho. Měsíce. Že vlastně poslední postoj, co tady je v hře, že jo? Pojď. Tak, to by bylo. To je ten zbytek. Ty tady jsi, ty jsi tady a nic neděláš. Kam mám jít? Jo, k hlavní bráně, asi jo. Jo, k bráně, jdeme tam. To. Juno! Čeká, že tady mám ty výbuštiny, jo, škoda.
Hoho, dobře. Tík majáku. Tak jdeme, no. Jak má... O! Šte kureta no da na. Mimotona ašidome de atta zo. 当然のお子内さ、志村様。お主のような武人が多くおればいいのだがな。その目を開かなけりゃ見つけるのは大変だろうけど。なあ。申したいことはそれだけか。我らは鏡美大に参らねばならん。槍川には兵が大勢いる。 壁が抜かれてなけりゃね。かつて槍川家の反乱を収めた。わしは恨まれておる。知ってる。あそこで育ったから。だから盗みがうまいのだな。ユナはとても口の立つ女です。助力するよう説き伏せられましょう。よろしい。酒井と共に兵を集めろ。さすれば本土への船を調達してやる。 弟も一緒に。元槍川で待っておれ。恩に切るよ。Šplhej s lordem Šivorou na maják. Kde jsi? Aha, on si nějak asi zakopnul nebo něco o kamínek. Ne, teď jsem já vám zakopnul. Počkejte, já to rozsvítím. Rovnou to rozsvítím. しましょう。 そして猛攻を打つ。 誇りある武士らしく。 里に戻り殿下の鎧を手に入れ、 槍川を味方につけよ。 わしは将軍様に援軍を請う。 いかに下踏みを送るのです。 わしの尻人を頼らねばならんな。 鶯谷におる 五郎という名の船乗りだ。 では私が探しましょう。ならば私は宿営で待っておる。離れることになるが、くれぐれも用心しろ。必ず生きて戻れ。酒井様、牢に捕虜がおりました。僧兵のようでお話をしたいと。 Souhejda to, šouči šta. Co tady mám dělat? Promluv si s někým. A to on. Sakai-sama, okage de inochibiroi itashimashita. Sou da to kiita ga. Sugidera desu. Komoda no ken o mimi ni shi. 猛虎と戦うべく馳せ参じました。しかしこの地で会えなくも。なるほど。何があった。不意打ちに遭い生け捕りにされ土牢に押し込まれました。飯もなく一寸先も見えぬほどの暗闇で、まず城言が連れ出され、あやつの怒号が聞こえました。
ほどなくして悲鳴に変わり、そして人が焼ける匂いが。その後、奴らはついに私の兄炎上を。炎上、守り手の。そのような最後たけきそうだったが、良き兄でした。お主は？ノリオと申します。následuj. この牢におりました。6人が入るかという大きさ。いいえ、10人以上いました。少し歩こう。見せたいものがある。豊玉からの旅路どうであった？口寺は無事です。赤島の楠氏の村も産木谷も猛虎に抗っていると聞きます。ここでよい。敵は何千にも及びます。志村殿が戻った今、我らは勝ったも同然。戦に加わらぬか？杉寺の僧たちならばおそらく一日で召集できます。加勢により皆で猛虎を海へ押し合ってやりましょう。亡くなった兄君や僧兵皆の仇を取るぞ。仇討ちではなく平和のために戦います。Nový obzor. Tak, technický bod jsme získali. Skoro další, ale skoro. Hele, už jsme tady. No, aha, to ještě nemůžeme. Právě, že leží mu legendy. Ale tady se koukám, jestli nemáme. Ale vylepšíme si nějaký techniky, protože přece jenom proč by ne, když máme ty... Když to máme. Odhodlané odrážení. Střední množství odhodlání. Jo, to by šlo. Toto si dáme taky. Tady to dáme taky. No, tak jsme odrážení máme celkově už hotový, no, takže dobrý. Takže hele, takže asi nová mise, že jo. Aktivní příběh, zpráva psaná ohněm. To je na celá 4 km, tady to je 2,2 a tady to je 3,9. Aha, tak jdeme 1,9 a koukneme, jestli tam můžeme dát rychle cestování. A jak vidím, tak nemůžeme, což jako fakt jako docela, což mě jako fakt docela štve. Takže jako, to je jako fakt problém. Takže dáme to druhý. Jestli tam můžeme dát rychle cestování. Nemůžeme taky, protože to je úplně daleko, ha? To už je vlastně úplně na druhé straně, to už je úplně ten jiný ostrov. Takzvaně. Jo, no vlastně, protože my jsme... No jasný, protože my jsme si odemčeli jakoby tady tuhle tu část, protože... Že jo, tam byli celou dobu oni, že jo? Jo, to je pravda. No, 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 takže jsme mohli jakoby projít na druhou stranu, protože jediná cesta byl přesně hrad, že jo? A my jsme jelikož sundali, no ne sundali, ale zničili jsme komplet všichni v tom hradu, že jo? Kde byl ten debílek, tak to jo, ale jako v tom případě nemůžu jako nikam moc jako jet rychle cestovat. Koukáme se na ten třetí úkol. Takhle se to je třetí úkol a ten je duchové minulosti, 3,9 km. No, tak ten je taky úplně daleko. Nevadí, hele, já si myslím, že to asi tady utneme, jako myslím si, že tyjo, že natáčíme 20 minut, tak to si myslím, že úplně stačí pro dnešek, takže budeme pokračovat příště, jo. Takže dáme si příště pár, 20 minut si myslím, že stačí pro dnešek, takže pokud se mi kdykoliv bylo, budu tak za like, případně odběr, pokud nemáte, já se vám budu loučit, vy se zatím mějte, užijte si zbytek dne a zatím čau.